Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u nedělních zpráv, tady u nás na Barandově. A na Barandově jsou politické zprávy, a v neděli se politice toho moc neděje, zvláště když končí části republiky zimní prázdniny a začíná nový turnus, no tak se neděje skoro vůbec nic. Když zrovna nekončí volby, což teď nekončí, respektive nejsou volby, ty byly před 14 dny a vyhrál Petr Pavel prezidentské volby. Jo, mimochodem, to znamená teď že do konce funkčního období prezidenta Zemana zbývají zhruba tři týdny plus minus dva dny, což už je opravdu krátká doba. Myslím si, že spolupracovníci Miloše Zemana už si v uvozovkách stříhají metr, z kartovačky jedou na plné obrátky, aby se nedozvěděli úplně všichni všechno, není to nezbytně nutné. Myslím si, že někteří zaměstnanci Pražského hradu už ani nechodí do práce. Jiří Ovčáček se nechal slyšet, že jeho pozice byla být psíkem Miloše Zemana. To říkal pro časopis Reflex v takovém podobenství, že Miloš Zeman mu dal nějaký obraz Pražského hradu třetího nádvoří, kde byla katedrála svatého Víta. A dole vpravo prý byl vyobrazen malý bílý psíček a on při pohledu na ten obraz Jiří Ovčáček zjistil, že jeho úloha je býti u prezidenta Zemana malým bílým psíčkem. Tak takhle. Jsme rádi, že Jiří Ovčáček prozřel, oženil se a žije skromným životem v paneláku na Proseku. To jsme rádi. To jsme se dověděli v časopisu Reflex. Co bude dělat Vratislav Minář? To jsme se ještě nedozvěděli. Pravděpodobně provozovat sjezdovku v Osvětimanech. Co bude dělat Martin Nejedlí? to nevíme. Ovšem zdá se, že kola spravedlnosti melou tak, takzvaně, nebo se točí. Víte, jde o to, že u Vratislava Mináře, tedy u toho kanceláře, nebo vedoucího kanceláře prezidentské, prezidentské, kanceláře prezidenta republiky, je zahájeno trestní stíhání. On byl obviněn z dotačního podvodu. A to tak, že ta jeho firma, která provozuje tu svězdovku, vzala 6 milionový dotační titul nebo dotační dar nebo dotační dotaci z krajského rozpočtu na tu sjezdovku. Zamlčila některé skutečnosti a policie zahájila trestní stíhání. Minulém týdnu kancléř Minář požádal ministerstvo místního rozvoje, co by bylo, kdyby těch 6 milionů vrátil. A žádal ministerstvo pro místní rozvoj, aby se tedy ministerstvo a kraj, protože ministerstvo zpravuje místního rozvoje ten dotační titul, nehlásili jako poškozený. To by mu v případě soudu velmi pomohlo, protože by nebyl ten poškozený. Tedy by řekl, podívejte, já nevím, co se tam dělo, ale my jsme svých 6 milionů dostali zpátky. A policie by měla samozřejmě a státní zástupce oslabenou úlohu. Tak ministerstvo mu to nedovolilo, že to nechtějí, těch 6 milionů. A myslím si, že v Ratislavu Minářovi takzvaně začíná lepit. Protože to může být kauza, která mu zlomí vás, kdy půjde do vězení. U Martina Nejedlého se proslýchá, že se čím dál více policie zabývá úniky z in ze spisu bezpečnosti informační služby, respektive nakládáním s informacemi, které byly tajné. Dostal se k ním člověk, který byl nějakým poradcem prezidenta republiky bez prověrky a odnesl je na ruskou ambasádu. Víte, mě tak napadá, že Al Caponeho ve Spojených státech taky neodsoudili za desítky vražd, který spáchal, ale za daňový únik. V minulém týdnu také krajský soud v Ostravě rozhodl o tomto. O tom, že se nepovolí obnova řízení Petru Kramnému. Petr Kramný je odsouzený vrah na 28 let ve vězení za vraždu své ženy Moniky a dcery Klárky. Nezletilé, tuším, že čtyřleté dívenky. Mělo se to stát v roce 2013 v Egyptě, to je známá věc, a byl odsouzen za to, že tu vraždu spáchal elektrickým proudem. Mrtvá těla Moniky a Klárky byly pitvány Egyptskými úřady, poté převezeny do České republiky. Proběhly soudní pitvy i v České republice. Ty vzorky byly definitivně zlikvidovány, to je pravda. A Petr Kramný právě o tuto skutečnost opírá to, že by měl být ten proces zahájen znovu, že má znalecké posudky o tom, že ten skutek se nemohl stát tak, jak je popsáno v rozsudku, a proto by soud měl povolit nový proces. To je princip té obnovy řízení. Krajský soud v Ostravě mu to zamítl. Stalo se to v pátek, kdy prohlásil, že důkazy předložené při žádosti o obnovu řízení nejsou důkazy novými. Jsou to sice nové znalecké posudky, ale týkají se věcí, které už byly prokazovány předchozím řízení a není důvod, proč by to řízení tedy běželo znova, protože už byly zhodnoceny v tom původním řízení. Což znamená pravděpodobně definitivní poukázku na 28 let ve vězení pro Petra Kramného. Jemu zbývá už pouze jedna možnost a to podat stížnost proti tomuto rozhodnutí vrchnímu soudu v Olomouci. Právníci vědí, že pravděpodobnost, že by soud, vrchní soud vyhověl, není příliš veliká, alespoň to vyplývá ze statistik, protože statisticky návrhu na obnovu řízení je opravdu povolováno velmi málo. Samozřejmě nevíme, jestli případ Petra Kramného u vrchního soudu v Olomouci nakonec neuspěje, to nevíme, ale ze statistik vyplývá, že to pravděpodobné příliš není. Tak, další zpráva. Minulém týdnu zemřel Lubomír Štrougal ve věku 98 roku. Já bych to nazval takhle. Odešla z finga normalizace. Lubomír Štrougal vypadal oproti ostatním soudruhům poměrně kultivovaně, mluvil poměrně kultivovaně, což mu dávalo velkou výhodu oproti Miloši Jakešovi nebo Vasilu Bilakovi a podobně. No, v roce 68 se tvářil jako reformní komunista, proto možná mezi lidmi měl pověst takového vlídnějšího komunisty. Pravda je ovšem taková, že za normalizace byl kovaným komunistou, který byl celou dobu de facto až do roku 1989 předsedou federální vlády. Pak ho vystřídal Ladislav Adamec. No, uh, Lubomír Štrougal po revoluci v zásadě prožíval dvě zásadní věci. Těsně po revoluci v roce 1992 oznámil své ženě pravověrné komunistce, že se zamiloval uh, do jiné ženy, rozvedl se a znova se oženil. To už mi bylo hodně před 60 roků. To bylo překvapivé. A pak bylo také překvapivé, že s ním bylo vedeno x soudních sporů, i x obžalob a policejního vyšetřování týkající se toho, že na českých hranicích umírali lidé. Umírali při pokusu překonat ty bariéry do Německa nebo do Rakouska a pohraničníci se s nimi nepárali. Byly případy, kdy byly lidé roztrháni psy nebo zastřeleni a podobně. Za odpovědnost za, za ty předpisy, které to umožňovaly, nebo také za vyzbrojení lidových milicí eh, ručními zbraněmi a granáty, já nevím čím vším, eh, byl popotahován Lubomír sou, Štrougal k soudu. A vždycky to dopadlo tak, že z čerstvé horského vzduchu v Jizerských horách, kde žil, on měl dvě bydliště v Jizerských horách a na Pražském proseku, šel k soudu, který, kde se nic nestalo pozemská spravedlnost ho nedostihla, což byla mimochodem taková jako mírná ostuda nového režimu, že za smrt mnoha desítek lidí nikdo k soudu nešel a nebyl odsouzen. Poslední případ byl loni, kdy ho, no, jak si ani to trestní stíhání přerušili, protože on nebyl schopen vnímat už jeho důsledky a co se tam děje, protože už prostě trpěl velmi pokročilou senilitou nebo stařeckou demencí. Schodou okolností dva dny po úmrtí Lubomíra Štrougala, jeden z posledních žijících odpovědných činitelů, tehdy bývalý ministr vnitra Vajnar, byl znova obžalován ze stejné kauzy. Já, já nevím, já už jsem velmi skeptický k tomu, že by těm mrtvým mohla být poskytnuta spravedlnost, protože i Lubomíru Vajnarovi už je hodně přes 90 roku a obávám se, že už ani nechápe, co se tam u toho soudu bude dít abychom nekončili tak rozčíleně nebo smutně, no tak pozornost minulém týdnu přivolal i Roman Schmutzler, což je známý, známá celebrita. On býval televizním moderátorem, v současné chvíli je majitelem sítě klinik, které se zabývají různými obory medicíny, ale zejména estetickou medicínou. A současně je také prezidentem stomatologické komory, tedy šéfem té samozprávné organizace českých zubařů, stomatologů. On dal zase jeden z mnoha rozhovorů, kde řekl, že bychom se měli inspirovat německém, kde prý údajně nějak, mají nějaké detekční přístroje, nějaké ruční skenery zubních kazů nějaké odhalovače defektů zubů a prý ve školách učitelky odhalují zubní kazy, že bychom to měli dělat taky, vybavit školy těmihle přístroji a učitelky by kontrolovali chrup dětí a tím by včasněji odhalovali různé defekty a předcházeli závažnějším zubním komplikacím. Proti tomu se vzadmulal na odporu celkem pochopitelně, kdy učitelé se ptali, no tak to těm dětem máme i ty zuby vytrhávat, nebo co ještě máme dělat, co bychom ještě dělali. No tak Roman musel ví, jak zaujmout.